jsem v tom nevině. Tak prosím, pětku ne, tak prosím, pětku ne. Ne, pětku ne, běda jsem ztracený. Táta se rozlobí, se zbudu trestaný. Že jsem chyběl a látku nedohnal. Já budu asi pít, tak čert, aby to vzal. Musel jsem prát a doma pomáhat. Jste tři dní, nechci se vymlouvat. Doufám, že jste se na dnešek dobře vyspali a že jste se k nám do školy těšili. My jsme se na vás těšili určitě. Také vítám samozřejmě rodiče a všechny přátelé školy, kteří vás tady doprovázejí. Chtěla bych vám všem popřát, aby se vám u nás ve škole líbilo, abyste byli spokojení, šťastní, rodiče, aby byli dostatečně trpěliví a aby s vámi při učení zažili hodně radostí. Spolu se mnou tady také je pan Prchal za mnou, který vede základní uměleckou školu a hlavně vaše paní učitelky, které si vás za chvíli, až dohrají ještě arie, odvedou společně s rodiči do tříd a řeknou vám ty nejdůležitější věci, které vás v těch příštích dnech čekají. Takže první A, paní učitelka Apotauerová, první B, paní učitelka Loudová a první C, paní učitelka Rakušanová. Takže vykročte tou správnou nohou a přeji hodně zdaru při vzdělávání. A ještě Arie, samozřejmě. Co hrát?
Chcete ještě jednu, anebo už půjdeme do tříd? Ještě jednu. A chlapci, nedá se nic dělat. Budou to těžce vydělané peníze.